těžký a dlouhý. To je popisek dnešní mapy v golfu s přáteli. Hraje Popcorn, Olda a Radek. Ahoj. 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 Jsem na to trochu zvedavej. Není to jedna jamka, je tady hodně, ale prej by to mělo být fakt těžký a dlouhý. To on se nevypadá, že to je tak těžký. Ty jsi nedal freakem? Dal. Ty kráso, hole in one! Cože? Dobrý. Kamu, kdybys to viděl. Kamo. Co jsem dal? Hole in one? Ty kráso. Cože? Dal jsem hole in one. Naprosto kalkulovanou. Hole in two? Cože? Je to dobrý. Tak tři omylem. Je to dobrý. To nechtěl, vole. Je tady jenom 10 těch, jo? Je jich jenom 10, ale jsou o něco delší prostě. Tady jsou nějaký super tričky, že jo, určitě. No stopro. Kde je tady jáma? Až tady. Mm-hmm. Aha. Přesně. Čau, Pope. Čau, Radku, čus. Chceš se trefit do toho třetího? Jo. Jsem vypadl z mapy. Jak je freakem? Jo, co? Co? Yes. Ne. Čau, Pope. Jo. Čus. Jo, děkuju. Díky. Vážím si toho. Hop. Jo, aha. To je takovýhle bejtík hezkej. Takový mňamózní, no. Ty vole, tak já už jsem ho našel, ten... Cože? Našel jsi ten bejtík, jo? Hele, na 4 hoši. Jsem spokojený. Pěkně. Zatím to není tak těžká mapa, jak bych čekal. Ale ne. Jako je kousavá. Hezky, Pope, hezky. Děkuju. Ale já pojedu dolů, že... Ne. Nezapomeňte, že tady je kontakt samozřejmě, takže dejte si pozor na vaše spoluhráče a spoluhráčky. Dobře. Jo. Já bych to moc neříkal spoluhráči. Jakože jsme spíš protihráči, jo? Jo, takhle bych to nazýval. No, nazýval bych věci pravými jmény, jak se říká. To mi přijde jako vošklivý prostě, že nekolegiální. Teď někdo zastavil. Jo, a teď všichni pojedeme pomalečku dolů. Až na hold, ten pojede rychle. Jo, bacha, tady je jedna nevítaná textura. Jak jako nevítaná? Levo, vpravo? No, nevím, odrazil jsem se od ní, já jsem nekoukal, jako kde je. Jo, takhle. Kámo, zastav! Já se ještě sunu. Jo, ono by to šlo. Moment. Ne. Stůj! Ne. Dobrý, děkuju, Radku, děkuju. Není zaháč, hoši, všichni jsou mě opřete, vole. Ne. Stop. Dobře. Já si tady, řekl bych, že je tady bejtí. Do prčic, ale... tak tohle je bullshit. Odo, ne. Funguje ne. Ti, pamatuješ, jak jsem ti ukazoval takový odraz, jo? Tak funguje i tady, jo? Honzo? Jo? Dost? Jo. Pope, pěkně. Krása. Dobrý. Ne, krabice. Šmar. Let's go! 6 strouků. Stral na 6, hezky. Vám se to podařilo zkrátit, co? Jo. Nevím, jel jsem. Asi a pak jo. Jsem spadl dolů. A to, co jsem myslel, že je bait, je actually zkrátka. To je ona. Yes! A já jsem jel dál. Yes! Ne! Nevadí, o jednu navíc, ale mohlo by to být horší. Oldo, kde seš? Tady nahoře. Co tam děláš? Nevím, bo. Přemýšlím. Kolik máš? 7. Dobrý. Kouká na mapu, vole. Co chceš? Čekáček, prostě, klasický. Cítíš se na výhru, Oldo? Kejve, že jo? Rady, věříš teď v Oldovu výhru? To je ta otázka. Vždycky, já vždycky věřím v Oldu. Jo, mě znáš, já jsem věřící. Pope, věříš v Oldovu výhru? Jo, věřím. Tak jo. Dobrý. Oldo, slyšíš to, jo? Víš, co to znamená? Jo, nechcem na tebe vyvíjet tlak, ale měl bys dodržet přesně. Jako, to, v čem ti důvěřujem. Tak, jako no pressure, ale jako měl bys vyhrát. Aj. A zrychlit ještě teda, mimo to. Máš 10 vteřin, pak jiné prostě. A nemůžeš dát forfeit. Můžeš dát escape forfeit samozřejmě. Možná jsme tady měli dát časový limit. Já jsem dal bez časového limitu, ale měli bychom mít prostě nějaký jako třeba vote for já si, víš, co si myslím, že to je jenom na baitování, aby jsme si jako mysleli, že aha. A ta těžká to takové přijde. No jasně, samozřejmě, vole, to vždycky. Jo. Je. Je dál, že jo?
Jo. Je to dál, než jsem myslel. Okay. Tohle je blíž, to vypadá. Ale ty jsem dál zároveň. Střílej, Oldo. OK. Cože? Dobrý. Cože? Ty kráso! Ne, ty jsi tady taky. My tady jsme všichni. Ale ne. Všichni tady no, jsme. A co teď jako? No, my máme asi přeskočit tady na druhou stranu. Nemáme, ne? Jo, jo, máme asi. Že my jsme moc vysoko, musíme o krok zpět tady. Ach jo, to je škoda. Okay. Jako krok zpět. Musíš se vrátit a dát to. Znova. Tak. Okay. Ještě, že jo, já jsem to dal asi dobře, já jsem se trefil hodně. Já jsem hlupák. Já jsem Ajajaj. Jo, hlavně tady byly dvě totiž. Šťouchačky. Ne, já jsem hlupák dva. Ne, na 12. Jsem tam. Jako není to dobrý, ale je to v klidu. Je to... Vždycky to může být horší prostě. Vždycky to může být horší prostě. Yes. Já to budu mít asi na 7. Na 8. No, to právě ono chce, aby si to myslel, Oldo. No, ale podívej. No, ale jestli to tady vyjde. Jo, jak vyjde, vyjde. Cože? Oldo to dal na 8. Pozor. Já jsem měl totiž tou další, vole. Já jsem měl tou druhou. Já jsem to pokazil strašně, já jsem to měl pěkně rozjetý. To nevadí. Ajaj. To nevadí. Pojď na teď to. Trošku jenom. Pojď na to. Ale ne, to, ale ne. To není úplně to. Trošku víc. To není úplně to. 13, no. To jde. Jo, šťastná 13, jasná. No, jsem zatím spokojený se skórem. Jsem zatím spokojený, ale ty kráso. To eskaluje trochu. Je to takový jako, má to eskalující tendenci. Jo, je to propadlo. Odpal mě, ty vole, odpal mě. Cože? Neuvěřitelně. Ne! To prčic. Tady je tolik proměnejch. Jo, jo. Jenom zastav, jenom zastav, to je všechno, co si přeju, jenom zastav. Yes! No tak ty vole! Jo! Tak já jsem neuvěřitelný frajer, kámo. Tady lítá ještě nějaký blesky. A. Ty blesky tě můžou tak nakolik to máte? Ty vole, mě to... Nevím. 5. Na 4. Fuj, 6. Hezky, 4 je dobrý. Ty vole, 4 je dobrý. Ty kráso, rady. Já vidím, jak tady lítáš. S tvým krásným trailem. Až to ztratíš, tak prostě stačí dát escape for free. Já? No? Já to nikdy ztrácím. Ne, až to ztratíš, já neříkám, že to ztratí. Ty vole, Honzo. Ale, až to ztratíš, jsem v klidu, Oldo, naprosto v pohodě. Já vím, že jsi v pohodě, buď v pohodě. Ty kráso, tak já jsi to projel. A pak jsem tady vypadl, jasně, bejtí. Tak tohle je hodně zajímavá jamka. Teď jsem někoho narazil. Já to pojedu na toho, já to pojedu na... na hlemíždě pomalu. Ono, ne vždycky to spěchání se vyplatí, a. Že jo? Dobrý. Jo, takhle. Dobrý. Dobrý. To není tak těžký. Cože? Co jsem trefil za radius? Šmarja, co tady je za jámu? Kolik máte těch strouků? 5. Tohle nemám rád prostě. Tady vždycky přijdeme do bodu, kdy každý autor, já mám prostě pocit, že každý autor mapy mě zná. A jenom mi chce dělat zle. Ale teď se mi to podařilo hezky. Tak co, kolik máš, Oldo? 7, a co jsi teprve tady? No. O ne. Jejejej, Oldo. Jejejej. Jejejej. Aj. Aj. Aaaaaah. Tohle bolelo. Jsi rady? Tak pojď, teď se tam dáš. Ne, to bylo rovnací teprv. Jsi podle mě moc pod tím. Teď jsi krásný. Pop to tam trefil jak král. Jsem tady použil uhloměr na tom monitoru. Fakt jo? Ne. Ale jako, vypadalo to tak. Jo, vypadalo. Ne. Bylo málo, Aldo. Můžu dát radu? Víc. Ne.
nejvíc. A já jsem hlavně ten úhel mi tady nevychází. No, no přiložil úhloměr a zjistil prostě, že mu to nesedí. Je to tak. A je tam na 14. Je tam, nezapomeňte, já jsem se vybejtil na začátku, vole. Kdykoliv můžete dát forfeit, prostě, jako není to zakázaný. Ne, nemusíme do toho koše, že ne. Ne. All in one! Yeah. All in one! Já taky. Nice. Já taky. Nice. Let's go. Jo. Je, pěkně. Dostal jsem achievement Stay on Target. To je první hole in one ve hře. Desátý. Pěkně. Aldo, jestli můžu dát radu, maličko víc. Maličko víc. Myslím si, že třeba tři. Tři budou krásný, když dáš. Ty a kousínek. Hezky. Je to tam. Hole in tři. Dobrá práce. Hole in tři. Popcorn nestahuju, ale navyšuju, no. Tak jo, co se děje tady? A nešlo by to jako... No. Asi ne, viď. Nešlo. Tyva, já to asi nebudu radši pokoušet. Ale ne. Ty kráso. A to bylo moc, to už bylo moc. Tam prostě střílel neskutečným způsobem. Pic. Hele, a tady to střelím na frajírka. Yes, to je ono, na frajírka. Čau, rady. Čau. A tady dáme takovýhle jako taháčka. Tam je. Jo, to bylo moc. A jedu. Pozor, Aldo. Vodě, dík. Pojď, ne. To bylo moc. Můžu poradit Honzo? Jo. Tak příště. Sedm. Rady, tebe to vrátilo zpátky. Jo. Sorry. Já jsem strašně zbombil Radyho, ale neskutečně. V pořádku. Promiň, to bylo... No, já vlastně to budu pamatovat. Vlastně jako ne, promiň, ale chápeš. Tyba, tady to nesmíš přestřelit, jakoby. Jo. Ne, nebo někoho jsem se vol zase. Yes! Já jsem Brajer, já jsem totální borec. A boreček, jo? Boreček. Ty kráso. A boreček, jo? Moc? Ne, tady nesmíš spadnout, jo, dobře. Hele, hoši, nebudu vám říkat, co to. Jo, tady nesmíš spadnout, tak tam teď padám, že jo? Jo, přesně. Jo. Ne, to je takzvaně jamka zdarma. No a ono jich je tady víc těch jamek zdarma. Čus. Hlavně tady dolů nespadni, no. Jenom lehký ťukando. Ťukando grando? Oh, ty brďo, mě. Jaj, tohle mě naučila Trackmania, abych řekl. Hezky. Hodně zkušeně. Ty vole, Trackmania jsem nehrál brutálně dlouho, hoši. Rady prostě je kompetitivní hráč? Se posral, ne? 8. Honzo. Ne! Yeah. Mě vytrestala karma! Jo? Ale můžeš to dát? Teoreticky. No. Mě vytrestala strašně karma. Fakt? A kde seš, prosím tě? Já cítím, že tady někdo jde do vedení. Yes, jo. Já jsem zbombil Oldu, prostě. Ajajaj, tak jo. Kámo, to je za to minule? Není čas zválet se ve vaně. Jo, to není, no. Tyve, já to vidím, já to normálně vidím, ten shortcut. Ale radši ani prdím. Já jsem viděl jsem, přišel jsem, odpálil jsem. Jo, to byl on. Pojď, hezky, yes. Na tři. Dobrý. Jsem tam na raz, dva, tři. Kam vede tato věc? Jsi dal taky ten shortcut, Pope? Jo, ale jako v tuhle chvíli to na tři nevidím, hele. Ajajaj, o kolik vedeš? O jeden, nebo o dva? Ne, o tři, ty vedeš o tři. O tři, ty tak to je dobrý. Kde je ta jamka?
Hele, hele, no, to bude, hele, já to... Hele, uhloměr, beru, želva, tak jako, želva odchází, tak, sleduj. Tak pojď, ukaž to. Hele, sledujte mě, jo. Tak ne. Ty jako kráso. Aaaa, 7. Ty kráso. Co ta želva, odpálí mě zpátky? Jo, odpálí. Jako odpálí, ale podle mě na ní nefunguje uhloměr, protože má jakoby nepravidelný zakřivení krunýře. Oh, musel by si započítat nepravidelný zakřivení krunýře, pravděpodobnost, že chytíš správný a špatný. A pak, já jsem to tam dal prostě. Pořád vedeš. To byla poslední jamka, pokud se napadl. Aha, takže Popcorn vyhrál. Popcorn Ahoj. Vyhrál tady tu náročnou mapu. Dobrá práce. Děkuju. Nechápu, proč jsem měl mít neomezený šťouchy, když jich stačilo. Taky mi to nepřišlo tak hard. 20, ale... To bylo tak možná na rozehrání. Je to možná na rozehrání. Jdeme si dát každopádně ještě jednu mapu, protože tohle rozhodně nebylo hard and long. Co jsi to zapnul? Twin Pines. Mělo by to být naprosto jednoduchý, OK? Nic těžkýho. To bude takový finesse, kámo, zase. Tohle by měla být úplně normální mapa, až jenom protože vás mám rád, tak jsem chtěl dát prostě něco, co je jako v klidu. Mm-hmm. Nevím, co z toho je správně, co z toho je špatně. Prostě nevidím. Okay. Z toho jsem doprava. Já jsem doleva. Šel... Aha, a dalo mě to doleva. Tak to je dobrý bait. GG. Okay. Hele, ono to jde na hole in one. Já nevím, jestli to jde na hole. Já si myslím, že ne. Kámo, to si dělaj prdel. Kráso. No, na 5. Nevím, jestli to je dobrý, nebo jestli to kámo. No to je dobře, že to odstřelilo. Ale do prd... No ale jakože... No tak to není dobrý, jestli to odstřelilo do... A co já to mám vůbec za ten? Za kuličku? Máš nějakou červenou. Pojď. Takovou pojď. Jako... Ne. Bordo barvu mám, bych řekl. Proč mám červenou kuličku? Bordo. To není červená, to je bordo. Ale proč mám bordo kuličku? Kde je moje kachnička? No, máš bordo. Kámo, nechci bordo, chci kachnu. Všichni jsme šli doleva, nebo jste šli někdo doprava? Já jsem šel doprava, bylo to špatně. Jak to? Nebo špatně. No, vylez jsem vlevo. Aha, ono to, cože? Ono to teleportuje úplně. Kámo, tady tě to nesmí odrazit. Rady hraj, ale Rady má taky bílou kuličku, všichni máme normální kuličku. To jsou zakázaný skiny možná, ne? Je to možné. Rady hraj. Hraje? Hele, nezapomeňte, že kdykoliv můžete dát forfeit, když budete prostě jako si to přát. No nehraješ, jo? Ty rady hraje, to mě rady, už jsem nebyl. No tak to je super, ale mě se... A tíká nám pádem... čas tady, ale... Tik tak, to je jak prostě Madonna, jak má tu písničku. 15 vteřin, 16 vteřin, 14 vteřin. Je tam. 7, pěkně. Máš štěstí. Ale na to, že to je první jamka, tak vám to jakoby trošku jako zamávalo prostě jako s tím. Tak to je jasná... Jak zamávalo, vole? To je jasná hole in one, ne? Pic. Jo. Easy. Easy. To by měla být hole in one, no. To je jasná, okay. Jasná jednodíra prostě. Hele, jak jako to funguje s tím spawnem, že občas mě to jako odhodí úplně kam jinam? To nevím, to je bug hry. To je bug hry. Aha. Rady. To je nemilé. Nespíš být kolem toho slanej prostě, to je jako nejdůležitější. To je pravidlo číslo 1. Já? No. Musíš dát pusu harambe a jet. Co to meleš? No harambe je ta gorila. Harambe. Ty kráso, skoro hole in one, jo, dopračit. Ne, ne asi. Oh. Teď. Kurva. Dvojka, no. Dvojka. Pěkně. Vydám dvojčičku. No tak to, ta byla, ty vole. Krásná dvojka, krásná. Tak pojď. A ty vole. A co tady vymýšlíš, ty vole? Kdo? Nevím. Ty? Já taky ne. Jako... Oldo, co se děje? Já jsem cítil tvoji výhru ve vzduchu. Já ji cítím taky, ale já... kámo, není všem dnům konec. Cítíte ještě, to? Dobrý. Cítíte to? Cítíte to? Je to Oldova výhra? No, já jsem asi jako daleko od vás. Takhle, na 8 jamek to fakt nedá, že? To je jasný. Ne, tak jako... Hele, musíš věřit prostě. Jak se říká, věř, běž, dokážeš. Ne, prosím. Oh, ne. Já jsem trefil tu tyčinku. Yes! Yes! All in one! All in one! Hole in one. Ach jo, hole in one. Zkušenosti, no. Pěkná mapa prostě jako... Pěkná, no, bohužel mě to ten začátek zkazil. Kořeněná taková. Aha. Tady je schovaná takhle. Ne, Rady, jsi si dal taky plnou, že jo? Brekerka no, skoro, no. Jedna. Ty krásone. To bude to, ale tu ty vole, no tak ne. Ne, ach yes. Jo. Yes. Já jsem dal moc. Jsem měl moc? Projec. Ne. Tohle mi saje. To zkazilo. No nic to, 4. Ty vole. Oda na 2, hezky. Já jsem to měl kámo na hole in one. A jsme s Popem vyrovnaný. A sakra. Hra začíná.
Jo, ale jetpacky mám rád. Jetpacky, to já rád. Co jsem nikdy nedělal? Co mám dělat? No, no jetpackem jakoby lítat. No, tak to je v pohodě, okay. Tak to je v pohodě. Honzo, a ty jsi šel do toho portálu? No, já jsem šel do portálu. No, dobrý. A když se s tím jetpackem zastavím, tak se... Tak stojíš. OK, tak jsem tu. No, tak dobrý. To jsem docela podělal. Vždyť nebyl potřeba? Na dva. Jak to, že nebyl potřeba? Ten jetpack byl potřeba. Já jsem ho sebral, dokulil jsem se do té díry a pak mě to propadlo až sem. To je dobrý, tak to jsi měl štěstí. Jo. Jo. Tohle z toho vypadá jako jo. Mm-hmm. Jo, je to. Čau, díky rady mimochodem. Není záč. Ne! Díky, taky Vodo. Děkuju. Yes, pojď, kuličko, yes, kuličko! Yes! Dvojec! Ne, pojď dvojec, dělej, jeď! Nikdo nedal za tu hru forfeit, trochu mě to mrzí. Trochu mě to mrzí prostě. Jak to? Nevím, protože jsem nastal, že forfeit je 50. To si... To je jasný dvojec, ne? To je jasný dvojec, no. A nebo to je bait jamka? Není. Ne. Není? Ne. To je opravdová jáma. Opravdová jáma. No? Je to tak, jak to je. Je to tak, jak to je. To je to tak. 22. Aha. Alternativní díry s přáteli. Díky moc. Čau. Čau. Užitý čus.